Čau, čau, čau. Já vás zdravím. Mé jméno je Gardista a předem bych se chtěl už omluvit, že dlouho nevycházely videa. Dlouho teda nevyšlo žádný video na Retorchestru. A bylo to z důvodu toho, že bylo hodně práce ve škole. Tím pádem jsem opravdu neměl čas natáčet žádná videa a proto tím pádem žádná nevycházela. Že já se budu teďka v průběhu asi 2 týdnů snažit to vynahradit, aspoň maličko. A natáčet nějaký zas videa ohledně Retorchestry. Protože bylo strašně fajn, jak jste mi, jakou podporu jste mi udělali. Tak. Co jsem za všechny prachy? Protože jsem si vyzkoušel tuhle zbraň, protože jsem teprve až teďka zjistil, že si tak něco takového můžu mít. To se prostě vždycky vyplatí. Pak vylez nějaký nástroj, než to bude. Oh, to snad je nemožný. Co si ze mě děláte, proč už ani jednu netrefil? O sakra, o sakra. To byl Němec, na 100% to byl Němec. Tak to jsem sice netrefil, to je blbost, abych to trefil. Ty vole, já ho teďka trefil, jo? Tak to mě poser. Předtím celý zásobník, teďka jsem vyslal 3 kulky a zasáhli cíl. I don't know. Tak jinak jsme si na mapě komisařův dům, v překladu, komisař house, kurvatně jako to je. Komisař house, jaj, je po mně. Alva. Jo, dostal mě odstřelač, jako chtěl jsem udělat takový omluvený speciál, kdybych udělal odstřelovačský speciál, kdybych si chodil střílet jenom s odstřelovačkou, což tak nějako asi nepůjde. Protože odstřelovač byl hned zabraný, což je logický na téhle mapě. A tady ten odstřelovač má celkem dost velkou výhodu, já tak přemýšlím, že bych si měl asi změnit i my už nemůžeme se objevit, to je spawnout, aha. To nevadí, to se nějako podá. Teda tady jsem zjistil, že můžu si prohazovat ty zbraně. To bylo pro mě něco docela nevýho. Tak Elita Soul, to jsem si dal PPSko, 42, no, místo PPSHčka, nevím kde je výhoda, jaká je v tom přímo výhoda, ale to fakt nevím. Počkej, Marksman je zrovna to a tady... A my si můžeme vybrat... My si buď můžeme mít revolver... Ale jak to, že teďka tady mám úplně jinou pušku, já chci zpátky tu svoji, kurni. Já nechci tuhle. You able primary weapons click on equip. Tak teď jsem se teda fakt posral. Že jsem to nějak nepochopil. Jak to, že tam už teďka nemám to? A sakra. Tady trifleman nechci. Dej mi sem dejte pušku a dejte mi sem. Ne, já chci zpátky. Tak teď jsem to fakt posral. No, tak to se nepodařilo toto. To se fakt nepodařilo. Svetečko, no. Sakra, tak už by nás to mohlo někam hodit. No, nás to nikam nehodí, protože všichni jsou údajně mrtví. Takže uvidíme, co se stane. Ano, Němcové, ano. Jako žádný Rus není. Žádný Rus na tani už nežije, sakra. Dead. Všichni jsou tuhý. Už by to jako mohlo něco začít dělat. Ale asi ne. Akorát jsem viděl, jak se spawnula Panzer 4. Po Panzer 3.
nevím, proč se jako Němci furt spawnují a Rusové vůbec. To je nějaký vadný trošičku tady. A jenom maličko. Mě zajímá, co se jíká, jako bude dít, tady budu minutu čekat. No, to snad ne. To snad není. No ale já chci spát. Sakra, jak se mi to porazilo přehodit. Tohle, co jsem teda ne... Co mi moc neporazilo s tím Marksmanem teďka. Jsem tam měl opakovačku a... přehodil jsem si to, měl čurák na to. Komandér mám SVTčko, to by šlo asi. U PPZáčka si měl nechám. Pepešku. Ta pepeška mi jenom se být špatná. Tak u Elita si nechám toto, Elite Rifleman, to si chci nechat SVTčko, to je jasný. Machine Gunna. Střelovač, a fakt nevím, jak se mi to podařilo přehodit. To jsem nějako nepotom. No, na to snad jednou přijdu. Proto já jsem se díval, že některý odstřelovače mají SVTčka. A já chodím vlastně jenom s Masinem. No vidí, to se když tak potom poddá. Ještě 25 sekund vydržíme. A uvidíme, co se bude dít. Možná jsem mohl si změnit tým. Půjdu k Němcům pro jednou. A Elita Soudno a tady můžu... Dýmu. Lidi. Hej, spavni mě. Takhle to dělají chytrý lidi. Přepojí se hned na vítězství. Bylo trošičku srabácký, uznávám, ale... chtěl jsem něco vyzkoušet. Což jsem nevyzkoušel, protože byl konec. A on bude stejně to bude zase to pokračovat. Jo. Takže jsem se spawnul s MP40. Ach jo. Ani. Tak jo. Budeme hrát jedno za Němce zase po dlouhé době. Aspoň se to trochu prostřídá. Musí být double kill. Minimálně double kill. O! Kurva, co to bylo? No do prdele. Kde se ty Rusové tam najednou vzali? Maminko! Tolik Rusů na jedné hromádce jsem ještě neviděl. Je v nějakým ruským pornu. To je jedině možný. Ale v retorchestře ještě ani náhodou, to jsem fakt neviděl tolik Rusů najednou. Ale docela dlouho jim trvalo, než nějak zabili. Asi se říkali, hele, zabij ho ty, ne, zabij ho ty a furt takový ty kece. A nakonec mě zabil jeden z nich stejně. Dávám samozřejmě smysl, ale vůbec nikam teďka běžím. Běžím jakž takž dobře. Říkám jakž tak opravdu jenom jakž takž. No nálet, no do prdele, no do prdele. Kill assist. Au. Tady mě někdo střílí protitankovou puškou. No, tady je ten Marksman, vychytrala potvora. No, tohle mapa je ideální Marksman. Úplně ideální. Ale docela bych se chtěl kopnout do té druhé budovy, jak jsem tam byl poprvé. Že tam bych řekl, že by se dalo udělat docela slušný bordel. Bum. Nevím, jestli něco nám tady vybouchlo. Ježiši, to je Němec. Oh můj bože, ne, já zabil vlastního. Tak to ani mrzí, to mě mrzí. Jsem se fakt neviděl, já ho fakt neviděl. Sorry, kámo. Já nechtěl. Tak nabereme trošičku odvahy a zkusíme přeběhnout na druhou stranu. Mně to bude stát život, což mě bude stát asi určitě.
anebo ne. Běž, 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 běž. Běž, Hanzi, běž. Vozík, to prděle. No, tady bych byl radši opravdu Mouser, nebo 50, nebo... Co, tady si moc nemůžu vybírat, no tak to radši se zmu opakovačku. Dám se dnes opakovačce. A co je to psychonorový sakra? Ten má SVTčko s puškohledem. Já chci taky puškohled. Uvidíme, budeme s tím chvíličku hrát, nebo SVTčko, když já jsem tu. Tohle není SVTčko. Je zase nezvyk, člověk hraje za Němce a ne za Rusie. Je pravda, že teď v poslední dobu to byla menší diskriminace německé armády. Ní, tady se mi nelíbí. Ní. Aha, tamhle je Rus. Ne, neběhej tam. Který musel dostat. Jsem až tak nepřesný střelec. Možný je všechno snad. Kam kurva čumíš? Tu svoji hlavu vystrč, hej, dělej. Já vím, že se tam schováváš. Ten je dostal. Já. Team kill. Což, jak jsem mohl dát team kill, ty vole, to nebylo vlastně. Ale Němec. To jsem trošičku maličko nepobral. Že mě kluci budou chránit maličko. No. Ještě kousek do zákopu, ještě kousek. Co by to doufám. Jo, dobrý. Ach jo, jak to posrat. Takový krásný 3 kily a já prostě musím vylít z zákopu. No a tam, kdybych se dostal ještě jednou, by mohlo vzniknout docela slušný... Teoreticky by mohlo vzniknout. Ale proč jsem někoho zabil stejně? Něco jsem musel trefit. Co jsem musel trefit a něco jsem trefil. Ale, jen od něj. No, takže to musíme to vyhrát zase. Kdybych se dostal znovu do toho zákopu, byla by to superová šance, ale my jsme v Red Orchestře, co znamená, nikdy se moc nedostaneme. Oudu prdele. Dobráčku, jedna z mála šance, jak přežít nálet. Bombardování. Chudáku, ty musí být tu sprintovaný k smrti. Tady ženu. Ok, jo. Dobrý, to vypadá na dobrou pozici. Celkem asi to i půjde. A 99. level. A tak to bylo pěkný. Cípni.
Ty opakovací pušky se mi líbí. No, Artyom. Tak už to nabíjí. Teda náboju habaděj. A teď jsem se lepil blbýho papíru. Říkej, že už mi našli náboje. Kurva. Kurva. Jdeme náboj, kvajzu. Třeba ještě někoho zabiju. Třeba bych, by se naběhnul nějaký Rus. Já ho mohl klepnout pažbou přes palici. To by mi udělalo velkou radost, kdyby se mi to porazilo. Oho. Ten pocit, když ničeho neví, že nemám náboje. Zady má, au. Já jsem to čekal, že jde dostanu. No, nevadí, když už člověk slyšel o náboje, tak to nemá smysl tam stejně moc čekat. Ale jo, na to, že jsem dlouho nehrál, tak se celkem nejdaří. Musím se sorientovat, jo. Kluci, oni nás maličko, nás jako tahají za vlasy. Ale jenom maličko, decentně. Ne, on to nepřeskočil. To je vůl. Otázka, kde je větší vůl, jestli on. Ten, co měl skočit, nebo ten, co ho ovládá jako já. A myslím, že to je tak 50 na 50. Hele, kill assist. No. Hej, soudruhu. Co děláš do mě, aniž by si něco střílel a zabíjel? Okej. Okay. Wolfsburg, Němec. Lez nahoru. Kruci na alfagot. Co, nějaký Rus? Nějaký Rus? Ne, není tu Rus. Není tu Rus. Žádný Rus nikde. Samozřejmě škoda, že bych si možná i s nějakým Rusem rád popovídal. Hele. Ho. Se celkem podařilo to. A mě tady málo kdo bude vidět. To snad ne. Fak ho minu. Říkej, tak už chcípni. Skolabuj. No skolaboval, otázka jestli kvůli mě. Ty vole. Co si ze mě děláš až prdel? No. Jsem, oh, teď se to nějak zvláštním způsobem drbe. Z nějakého škutního důvodu. A už je to dost dobrý. Au. Co je to tak kouše, proč? A dostal jsem ho. No, on je bral prý pažbu, jo. Tak to bych chtěl teda vidět, kdy jsem dostal já pažbu.
jasný. To už měl hodně dobu jenom snáva. Teď se mi to prohráváme. Otázka, jestli teda my bráníme nebo utočíme. Protože jestli máme bránit, tak to ubráníme. Pokud máme utočit, tak to nevím, nevím. To je defend, defend, ono to vypadá, že bráníme. To nevypadá, ono to tak bude. Když jsem viděl, slyšel jsem cinknout helmu. To zase znamená jenom zlo. Když u vás cinkají helmy. Proč se mi dostal od vlastního čurnáka? Ach jo, když už se člověk daří, najde si dobrý místo, tak ho zabije vlastní čurák. Jako vždy. Zrovna na této mapě je docela jednoduchý rozeznat Němce od Rusa. Jo. Je to vážně jednoduchý. Nic těžkého to není. Spíš takhle nic, vyloženě těžký, to není rozpoznat. Já bych to viděl. Musím zalehnout. A vítězný. Ty vole, ten je dobře. Jako, nic na týpek. A já jsem spokojený, jsem čtvrtý nejlepší z našeho týmu a já jsem vyloženě spokojený. No. Dostali jsme se, už budeme 27. level, trošku to G-čko jsme vylepšili, něco málo jsme nahráli. Tak. Já si disconnectnu a tím to bude končit dnešní díl. Takže samozřejmě já budu rád za každý like, za každý komentář a pokud se vám toto video samozřejmě líbilo a pokud nás nemáte v odběrech, tak odběr. Takže jo, hrajte s námi a čau čau.